Ale to byla jaksi něčím pozoruhodná pohádka. No ale na druhou stranu, já jsem koukal, že vy říkáte, že to zpíváte s Berenikou ve stejný tónině, jako Václav Neckář. A to je nějaká machrovina, jako zpívat to ve stejný tónině? Jako asi se to tak považuje, nebo jakoby všichni ty hudebníci to tak řešejí a ptají se na to, vy to zpíváte jako stejně. Jo. A je to dobrý. Je to jako pro mě třeba náročný, jo. Ale asi to a jako to nevypadá, vypadá, že si tak jako prospěvujete. Děkuju, no. A jaký jiný tónině byste to mohl zpívat? Jako níž třeba? Níž. Jo? A níž třeba. Je vždycky horší? No jak pro koho to záleží, jaký máte hlas. A tak, třeba ale to pro můj je jako lepší níž teda? No to těžko říct, to já... No když se mě někdo zeptá, v jaký to zpívám tónině, tak ano. Já mu řeknu ve stejný. Ve stejný, anebo ve svý. Ve svý. A nebo já řeknu ve svý. A když řekne, která, to já řeknu, co ti je do toho. Nebo. A vy to zpíváte v jaký tónině? No jako ve Vaškově. No, ve no Vaškově... Jaká to je tónina? Jo, to já nevím. To myslel, že mi řeknete tuto. Já vím, jako kam, do jakého tónu to jde, ale tóninu, já sice jsem MGA, dis, ale bohužel prostě intonace a takové ty věci, jako hudební nauka, opravdu to bylo utrpení. A necha, protože to je totiž jako matika. No ono právě, to no, ale já to vzal, že jsem přišel takhle vzdělaný herec. Ano. A říkal jsem si, ten mi vysvětlí tóniny. Ne. Ne. Herec. Nejsem ještě pořád skladatel, jo, to je hudebník, pravda, zpěvák. Jo, to je pravda, to, ne. Herec. Ne. No. Nebo, já vím, Michelangelo, David, dobrý, no, ale no. Tak, já to znám, takovou figuru jsem taky měl, ale, ano. Ale myslím si, že to je to vysvětlení. Druhá věc je, u nás vůbec hrajou málo ženy a víc muži ve všech dramatických hrátkách a my na to máme tady takovou tezi, že ženské role se blbě píšou, ale to platí jenom v Česku, pokud se podíváte na anglosaskou produkci, tam možná je i víc žen než mužů, jako v rolích, v oblečených teda. Ano, ano. No, ale to já jsem si fakt jako, že bych si řekl, budu za sebe kretén, to jsem neměl, anebo gangstery a grázly, no tak. Takhle ještě jeden, přesně, klidně jako, ještě jeden, ať to drží. Jo, takzvaně definitivně. Výborně. Ta. Já si to líko takhle zastřihnu. To já si taky líko zastřihnu. A ne, ty jako, mašličky jste chtěl, nebo ne? Takový to jako ty jako kudrníky. Jako na tom? No, no, no. A, jako na tom zbytku, jo? No na, tý, na tomhletom, vy jste chtěl takový tohletom. Mně se tady udělal takový samovolný očko. To je ta originalita. Ale mně se to líbí, ne, ale... Mně se to taky líbí. To ono to taky můžete takhle mít. No? Ne, očko je skvělý. No, ahoj, Jaru. Ale vy jste... No. Ne, vy jste vynález podle mě úplně novej, vy jo. Si otevřete kurzy a no to bude a tak skvělý. Počkejte, abyste chtěl tady... Já vám chci tu, jestli si rozumíme, já jsem úplně nevěděl, co jste chtěl původně, no, tohle, ale no, no, tohle, to, že jo, no. Takhle. Jo, takhle to dělá, se to, no, a se, no. No, tak, a, jedna no, tohle je, to no. Dělat nebudem, tohle protože... Tohle je držátko, to je... A teďko, jestli byste mi to mohl zastřihnout ještě. Jo, a my máme, jo, my máme takovýhle nůž, to já mám na to zahradnický nůžky, tohle no, máme tyhle nůžky. No ty nejsou úplně, oni vám nezastřihnou to celý, ale můžeme takhle po jednom to opižlat, teda jo. Dobře, já to zkusím. Tady můžu do tohohle, takhle je to v pořádku. No, do tohle, no. Jo, dílka takhle si dáme. Jaká má být? No tak jde o vázu, že jo? No právě, právě. No, a vy znáte se v tom ještě nějak? No tak jsem udělal krásnou kytku. Ne, je to nádherný. A přesně z téhle strany je fakt nádherná, nádherná. Ale ona mě se líbí i z téhle. Ona má jiný, podle typu třeba ano. Ženy, ano. Můžete si v poslední chvíli říct, ne, ta má ráda tajemství, aha. B. Aha. Jo. Jo, zatímco, jo, tak chce radost, ahoj, ale právě, že to je dvojvolbná jako ano. Kytka. A nebo tohle strop. Je v prčicích ze všech stran, že? No to je dokulata, jako paradoxně opravdu je vtipný, že ta vaše je vlastně mnohem lepší než ta moje, ale tahle je taková malá, no. Hezká. Jo, no musíte stát. Na tom mám stát si sám za sebou, že ano. Je to kytka. Je to kytka. A že jí chcete dát. Ano. No. Ano. A ten člověk si musí říct, má hlavně dobrý srdce. S takým, co u mě si řekne všivák, ale nádhernou kytku. Nádhernou. Ale prosím vás, a zkoušíte teď něco dalšího zase? Teď neskouším nic, teď mám takový jako volničko trošku, odpočinek, ale od ledna asi zase budu zkoušet něco. Jo. A neplete se vám to v hlavě, ty muzikály, to bych řekl, že se může snadno splíst. Jo. A mě, jako neplete se mi to, ale ten mozek potom už opravdu začne dělat takový věci divný, což se mi stalo zrovna teda na té šíleně smutné princezně vlastně na
premiéře, že jsem prostě začal zpívat něco jiného. To mě nehrozí, ale na druhou stranu, přitom vy jste z takové rodiny, že jo, pan otec je střihač, maminka taky, druhá půlka rodiny jsou režisér, další je pan režisér Sees a druhý režisér Sees a slavný Petr Sees ve Spojených státech. A vy prý jste měli vždycky v rodině problémy, že jste chtěla a nechtěla být umělkyně. Já jsem chtěla. Jsem se nepovedla v té rodině. Jo? No. Já jsem jste vlastně, se nepovedla tím, jsem že jste nepovedla. Chtěla? Že jsem nic vlastně jako z toho umění nezvládla. No nezvládla, když jste zvládla natologii. No natologii. Tak to je umění taky. No, to je trošku jiný druh. A vy pořád máte v sobě ten zápas jako s tím uměním, že byste ho měla dělat? Už mě to opustilo, ale dlouho mi to drželo. Že byste měla by, a ta že rodina... Jsem, ano, měla jsem, já jsem hrála na čelo dlouho, doteď hraju a chtěla jsem být čelistka. No, tak to můžete. No, ale už jako ne profesionálně. No dobře, oni na vás tlačili doma, jako abyste byla umělkyně? Ne, naopak. Říkali, opovaž se. No tak. Já jsem chtěla být střihač samozřejmě. No. Ne, tak no, v žádném případě. No v uměleckých rodinách si není zvykem přát, aby děti dělali to samé. Přesně tak. To, že každý ví, co za hrůzu má za sebou. Přesně tak. Tak to u vás bylo stejný? Bylo. No tak z vás měli radost doma, ne? Více no, asi mají radost, no. Ale vy máte z toho... Ano, ten vnitřní zápas byl jako celou medicínu hodně intenzivní. No, což je teda, mám pro vás uklidňující zprávu, s dětma na celý život. Ano, už jsem to slyšela. No, ale je to zajímavé, že neonatologie je takový obor a že vlastně není tak rozšířený, protože tady máte celou diskuzi těch žen od těch porodech doma, tak co vy na to říkáte? Já si myslím, že jako odborník na to nemůžu říct nic jiného, než že to není dobře, ale to neznamená, že ta debata nemá probíhat. Já vím, ale oni ty ženy trvají na tom, že to je přirozený, přírodní, původní, ano. Že rodí do koše, do lněných nějakých polštářků, pak si dají biopotraviny a je to všechno prostě pravěk nádherný, ale já tomu samozřejmě už vůbec nerozumím, ale mě kdyby partnerka řekla, že bude rodit doma, tak vím jediný, že já bych doma nemohl být. Já bych to zkusil takovou tou fintou. A kdy to bude ve středu zrovna něco mám? No. To nejsem celý den doma. No ne, tak teď to přece, jako ten porod sám o sobě je docela jaksi dramatická. Já teda to neznám tak úplně, ale přes okno jsem viděl. A já tam nechtěl, mě tam ten doktor dal škodolibě sám. A já pak neměl sílu odejít, já byl o něj opřenej. Ale jsou tam rizika, že jo? Ano. No. Z hlediska toho miminka tam jde o vteřiny v podstatě. Když se něco stane, tak to dítě má vteřiny na záchranu. Ta maminka vydrží. Jestli to bere ze svého hlediska, tak ta maminka většinou má několik minut. Uh-huh. To by jí stihla dovést sanitka, když toto miminko se musí zachránit hned. Jo. A jako zkušenost odborníka je taková, že i v té porodnici se nečekaně něco zvrtne minimálně jednou týdně. Jako, nevím počet, ale samozřejmě není to zanedbatelné číslo. A teď jsme početně na někde kolem 1 promile novorozenecké úmrtnosti, což je už to moc níž nejde. Kdybychom rodili jenom doma, tak by to bylo někde kolem 10%, což pro někoho není mnoho, ale pro mě třeba je. No to proti promile. Ano, proti 1 promile je to 10% je obrovský nárůst. Ale určitě by bylo fajn, aby se ty maminky při tom porodu cítily dobře. No a co kdyby se jim udělalo v porodnici takový jako domácký útulek, tam by měli košík nebo co chtějí. No, už jsou se jim vytvořil takový jako domov přírodní. Jsou takové snahy vycházet co nejvíc těm maminkám vstříc. Jo. Takže... A to se stane ta komplikace i u miminka, u kterého všechno vypadá dobře, že jo? Podle těch předběžných právě. Vyšetření. Když to víme dopředu, tak to není jako překvapení, to čekáme, že jo? Jo. Ale právě, že se stává i u porodů, který běžejí dobře, nebo i to těhotenství bylo v pořádku. Všecko dobrý a pak přijde nějaká... Ano. A jako není o tom diskuze. Má pocit, že když si to přečet, že to vlastně, ale že tomu rozumí. To je trend doby. On je teda skázonosnej. Ano.
Já jsem už to tady vyprávěl a jsem si udělal nejstrašnější diagnózu na základě vyšetření podle internetu a skončil jsem v globách v podstatě ze svého zdravotního stavu. Rozumím. A pak mě několik doktorů řekl, ať už to nikdy nedělám. A to s tím byste, to no tak ale znáte, to nutkání je hrozný, to vy nemáte. Znám to nutkání, je rozumný to nedělat. Bolí palec, ale bolavý ano. Palec, no. A tam asi druhý slovo je vždycky nádor, takže já to vypnu a pak si říkám, jo, ale já ho cítím i trošku. Jak jste řekl, já jsem z umělecké rodiny, takže já ty telefonáty řeším taky pořád. Jo? Já jsem si našel na internetu. No. A můj otec ještě nebyl internet a uměl tohle. Ten přišel k doktorovi a on mu řekl, co vás trápí, on řekl rakovina střev. A on mu řekl, jak jste na to přišel, on řekl podle příručky pro lékaře. A on říkal, vy jste lékař? Říkal, ne. On říkal, tak proč jste ty příručky? A no. Pak samozřejmě zase druhá pravda, že to bylo velmi optimistické to zjištění. Ale tomu se nedá zabránit, na člověk to nutkání, tu zvědavost má, ale oni ty pacienti to pak uplatňují jako vědomost, ne? Ano, u nás jo. A ten sociální status doktora u nás, tak já myslím, že u nás lidi vážejí doktoru, ale on ten doktor je trošku jako přetížený, bych řekl. Jak kdo? Jo? Jako zažila jste ji, že s váma mluvili z patra, tak? Ano. Jo? Mm-hmm. A jak, jako přines nám to dítě? Ano. Opravdu? Takhle. Kde ho máme? Dones ho. To byla zvláštní zkušenost, protože to byl tatínek ze Saúdské Arábie. Takže jo, ten jako ke mně, jako k ženě se choval jako... To on musel, jo. No, ano. Ne, já myslel tady od nás jako... My tady máme nějaké fotky, tak se na ně podíváme. Kategorie těch rodičů jsou různý, tak musíte se naučit různě jednat s lidma, ale obecně, třeba jak jste řekl, na té porodnici, tak tam je to náročný právě, protože ty maminky chodí s představou, že chtějí rodit tak a tak a ne vždycky jde té představě víc vstříc a tam je to těžký. No, oni mají představu, jak by chtěli rodit, protože se to někde našli a s kamarádkama se domluvili, že takhle je to nejlepší. A oni vám to řeknou a vy řeknete, že jim to nedoporučujete? Nebo že to není ideální způsob? A já jsem, to mě vždycky fascinuje, já jsem čet, že hrozný vliv má ta antikoncepce, jak se dostává do spodních vod. Já jsem to taky četla, ale taky víc... Taky jste to četla. Já se teď bojím jít koupat. Já myslím... No, aby mě to nezneplodnilo úplně. Skočíte do rybníka, vylezete neplodná, jdete domů. To asi tak rychle neúčinkuje. No já nevěděl, že to tam vůbec je a teď jsem se dočet, že to tam všecko proudí do spodních vod. A někdy, když mě voda nejede, tak si říkám, ježiš. No ale je to tak teda? Taky jsem to četla, no, ale ty vícečetné těhotenství jsou spíš proto, že jak se ta antikoncepce náhle vysadí, tak to tělo naprodukuje víc vajíček. A taky samozřejmě se přičítá vliv umělému oplodnění. No, to jsem se taky chtěl zeptat. A vy tam máte taky ty případy těch dětí, co si je takhle přinesou od někud vlastně, že se to dělá uměle? No, a třeba to nosí jiná žena, než ta, co jí to patří? Tak to já jsem třeba nezažila. To jste nezažila? Ne. Ale už jsem zažila třeba přímou adopci z porodnice. Že když se narodí, tak si ho někdo hned vezme? Že si ho hned odnáší, no. Po těch třech dnech. No ale tohle to, že je to... Jak si surogátní na základě... matka, myslíte? Jaká? Surogátní. Surogátní. Ano. To zní dost hrozně. Surogátní? Ano. To je ta matka, co odnosí plod někoho nosička. Jiného. Ano. My říkáme lidově nosnice. Tak vy to zní říkáte, možná ale surogátní zní líp. Zní. No. No, já scháním Alenu. Co je? To je surogátní matka tady v obci. Ale... Zase tam nikdo nebude vědět, kdo to je, a když řeknu nosnice, to je Jaru navzadu, no. Ale... To není, ne, zase myslím, tak, není zase tak častý. Není, no, ale to umělý tě oplodnění ano, je častý. Ano. A je tam nějaký poznatek, musíte s těma miminka, nebo ty miminka jsou úplně stejný? Jsou stejný. Jo, no tak vy to nepoznáte hned, ne? A na to se dělá řada výzkumů. Jo. No ne, a třeba když jsou vícerčata teda? A to je právě, proč to umělé oplodnění dospělo teď do bodu, že většinou zakládá jenom jedno embryo, jeden plod, aby nevznikaly ty vícečetní tolik. Že zakládají jenom jedno embryo? Mm-hmm. A to předtím zakládali tři. Jo, oni zakládali tři jako prosichr, co se chytne a pak byly trojčata.
A teď dává jenom jedno a když se nechytne, tak zase je jedno. Je ta tendence. No a teďko prej muži přestávají být plodní. A to je kvůli těm spodním vodám. A vy se divíte, že se bojí mít koupat. No. A je to, myslíte, to s tím je spojený? Já nevím, slyšela jsem to. My chudáci pijeme tom, vodu a ono... Třeba se na tom podílí řada faktorů. No ne, já myslel, jestli se to tam nějak neřešilo u vás. Ne. To není můj obor. Váš obor je, když se miminko narodí. Ano. A teďko třeba, když máte chvilku, tak si doma ještě zahrajete na čelo. Zkusila jsem to a malej se rozplakal, takže zatím to musím odložit. Měla jste naladěnou? No, snažila jsem se. Jo. Ale ne, tak ono, taky tam je vůbec problém najít tu chvilku na to čelo, ne? To je pravda. A ten doktor by ho vylečil, že by to mělo takhle pot. Ne, ale, člověk to chce vědět, protože ano. Tam někdy tak křičejí ty děti, že se mě to párkrát vybavilo, jsem si říkal, to je ještě dobrý, když křičejí, co kdyby se začalo rodit. A pak čtu v novinách, žena krásně porodila ve výšce 10 000 metrů. A víte, jak tam křičejí? Nevíte, co by se dalo dělat na to, aby nekřičeli? Oni přestanou hned, jak je dáte tý mamince. Oni křičejí, ty narozený jako díl už. Ne. Když letějí děti někdy, tak to je řev. Jo, tohle myslíte. No. Co? Špunty rouší. Jako mě. A čím to, no tak ono je to tlačí, že jo, je jim to protivný. To bolí, no. A není na to nějaký trik, jako? Jako pro miminko určitě ne. Ne. To nevysvětlíte. Já bych mohl křičit celý let. No. Jako někdy udělá i Atlantik, komplet. Tak to musí to už být, pak i obdivuju. To je. Ale teda. Jako doletí vysílený to dítě. To, ale to nejsou všechny děti takové. Ne všechny ne, ale když je jedno, stačí to. To jste měl smůlu, no. Ne, a no tak já jsem si říkal, proč jim neudělají takový dětský koutek někde v zavazadlovém prostoru. To je pravda. Tam hráli a měli by tam síťku, balon, kopali by zavazadláčku. To je dobrý nápad. No, papi si je vyzvedli tím vysokozdvižným vozíkem, děti by tam měli zábavu. Že už jako... Akorát tam je zima prej v tom prostoru. Tam je zima? No, tak by tam se tam muselo to... zatopit. Ten kousek by se musel být takový zelený koutek, no, nebo dětský koutek. No a tak... No ne, jak by to vypadalo, že je protivnej? Nevím. To nevím, já si to neumím představit, když protivnej nebyl. Tam nikdo nebyl. Režisér byl taky milej pořád. Jo. Pořád. A jak dlouho to trvalo? Skoro 2 měsíce. A to jste chodila do školy teda? Ne, to bylo super. To je to, o čem jsem tady mluvil a... No a pak je ale dohánička látky, že jo, když se přijde filmování. Tak já jsem dostala, co se mám naučit. No a já jsem dostala, co se mám naučit. A pak jsem přišla do školy a zjistila jsem, že se naučili něco o 3 lekce dopředu. Takže jsem se pak doučovala. Jako, že jsou ještě dál, než ti řekli. No ale ty se učíš dobře jinak? Jo, celkem jo. Jo? To znamená jak? To znamená, že zatím byly sami jedničky na vysvědčení. Jo, ty seš špeťák takhle. Podívejme na Emičku, jo. Domácí úkoly. A to chodíš ven někdy? Jo, chodím. Jo. Já přijdu domů, jdu ven a pak si napíšu úkoly. Aha, pak si. A sama si je děláš, nebo ti musí rodiče říct? Jo, tak udělám si je, protože nechci mít průšvih. To by pak rodiče mohli říct něco. No, tak od toho jsou rodiče, aby něco říkali. Jo. Ale oni by nadávali asi vy. No možná. A kluci dělají jako, že to je jedno, že jsi hrála ve filmu. To je divný, ne? Někdy mi to trošičku vadí. V jakém smyslu? Takže se mě nikdo nevšímá. Máme na nástěnce pověsenou upoutávku. Máte na nástěnce upoutávku? Jo. Měli jsme, paní učitelka okopírovala z nějakého časopisu. Aha. Okopírovala fotku a kluci mi tam nakreslili knírek. No tak to se dělá z beznaděje trošku. No tak to se musí brát jako, že to je taková legranda, no. Můžu to zkusit. Můžeš to zkusit? No a pozvala jsi na premiéru někoho? Nepozvala. No jo, tak to je těžký. To musíš taky trošku jim pomoct, víš?
A jak ty jsi spokojená s tím filmem? Já jsem ráda, že jsem se k tomu dostala. Já jsem chtěla hrát ve filmu, ne úplně jako hrát ve filmu, ale chtěla jsem být v televizi. To jsem chtěla od malá. Takže dneska taky dobrý, ne? Jo. Jo, jde to, ne? Jo. Takže myslíš, že s klukama zase bude problém nějaký? Tak nemusel by. Nemusel by. No a učitelky a učitele. Máte tam učitele? Jo. Kolik? Jako mužů? Nevím. Já neznám všechny. A jejich víc teda? Jejich víc. Jo, tak to je dobrý. Ale tak ty se tě na to vyptávali? Spíš paní učitelky. Jo. Ty učitelé ne, jo? Ty byli s klukama na dvoře? Ano. A malovali kníry, jo? Je to možný. A ty máš sourozence, Emo? Ne. Nemáš. No takže teď budeš čekat, jestli se někdo ozve. A když ne, a budeš rád divadlo třeba? Nevadilo. Nebo v tom dramatickém to. Kroužku, který vám jo. Zrušili? Tak se musíš přihlásit do jiného. Asi jo. A řekneš, já jsem ta slavná švábenská. A oni zdrhnou. No, to znáš dobře. No, to tak bude. Se ani neptáš, jak velká ta role bude a už víš. Já bych chtěl, že bys jenom vykoukla z tanku, zalezla, už bys to bude vidět. Tak ono je to celkem jedno, jak je velká ta role. Jo, tebe je to jedno, jak je velká ta role. No, to máš správný přístup, ale tady to tak úplně nevychází. Ty bys chtěla 2,5 milionu. Jo. Prosím tě, kdyby ti to vyšlo a ti pak dám telefon, zavolej mi. Takže já budu říkat, že chci aspoň tolik, co švábenská. No, ale tak peníze to ty asi nebudeš vyřizovat, nebo vyřizovat rodiče, ne? Asi jo. Tak ten první film si dělala levněji, ne? Když je první, tak to se dělá levněji. No, neumím to moc posoudit. Ne, jo? Moc ne. Takhle, co vám doma přibylo po tom natáčení? Kupovali jste domek? To zatím ne. Zatím ne, až zítra, jo? Přibylo nám hodně oblečení. Hodně oblečení? Ano. Přibyl nám scénář. Scénář? Mohli jsme si ho nechat. Jo, jako ten... Abych si ten film když tak mohla zahrát doma, jen tak pro radost. Zadarmiko. No. Ty si umíš ty peníze spočítat sama? Ve čtvrtý třídě seš? Jo. Jo? Měla bys to spočítat? Asi jo, nevím. No ne, kdybych ti to tady dal, uměla bys to spočítat? Jo, to jo. To jo, to by ses překonala, vy. Jo. Bych možná něco i sebrala. Ale ty máš samý jedničky. Takže i z matematiky. Jo, jsem měla.